vás vítáme u dnešního videa a dneska by to bylo o tom, že nejdřív naše jména Adam a Martin. Kam pojď trošku sem. Ať nás tady měla kamarád vidí nejvíc lidí. A bylo by to o tom, že vlastně my budeme dělat různé triky, kdo to nedá. No třeba budeme hrát na koloběžce. Takže 9 trik. Máme trik. A vlastně bychom mohli jít na to. Ale nejdřív dávejte 50 lajků do 2 dní, co nejvíc komentářů a odběratele, aby vám do toho žádný nový video. A zvoneček samozřejmě. A ještě klikněte na zvoneček a vše. První trik by bylo přeskočit tohle. Tak a bum, mám to. Máme to všichni. Teď jdu já to. Jo. Teď já se točím, nejprve se točila, když to nedá. Protože já ho chci tady naučit na nějakého kamaráda. To si dáme řídítka. Přepište ruce. A jeďte. Skočte a přepište. Učíme se to, že tohle to zadáváš. OK, tak já bych zadal skok z Iberka. Vidíte ty lidi otevřený dveře? Pokud ne, napište to do komentářů. A pojď Martine, to dáš. Tak a my bychom teda mohli jít. Martin to natočil, takže Lidi, já to zrovna točím, protože aby to šlo vidět přesně. tak já jdu na to. Hezky. Bum. Tak pojď, Mare, teď ty napřed dávám kameru. OK. Je mi telefon. Já bych to teda... Pojď, Martine. Pojď na to. Tak. Takže 3, 2, 1, teď. Dobrý. Takže zase to máme. Další trik. Nikdo nemá zatím... písmena. Nikdo nemá zatím to. Tak. Martin, teďka vydáváš to. Tak, předávám zase kameru. Tak. Já bych se zadal asi přetočit desku. OK. A vlastně musíš furt do toho spojit. Takhle vlastně. Učí se to takhle. Jinak mě to by se nám pak naučil. Za ten konec. Tak. Lidi programování zapíšeme, že kápeme. Budeš mít to, jestli to teďka nedáš. A já to nebudu muset dělat. Je to tu. Tak pojď, Mare. Takže jsi to ukazoval takhle ty nohy a...
Ne. Možná má písmeno. Tak přetočit desku, to je úplně stejný, když to udělám jinak přetočit. Pojď, já ti to ukážu. Okay. No. Já jdu k tobě. Vlastně jdeš, odrážíš se nohou, jedeš pomaličku a vlastně odrazíš se, tu nohu dáš se na tohle nohu a zase jedeš. Vlastně přehodíš nohu a otočíš. Aha, a zkus. To zkusím. Zkus vážně pomaličku. Překřiž nohu, zastav se. To je těžké, já vím. Tak dám ti na to ještě 2 pokusy. Okay. 2 pokusy. Jeď, hele. Vážně pomaličku. Jeď pomaličku. Nohu překřiž. A tuhle nohu tam sem nech. A tohle musíš mít tady. Úplně na té hraně. A vlastně už se touhleto nohu to zvedni desku a odráž se. A nastup a jeď. Chápeš? A zkus to dotočit těma rukama, nebo tou nohou to pořádně odrazit. Tak, necháváš písmeno. Tak. Je to v pohodě. Takže máš písmeno? Dám ti taky trik, který ty nedáš. OK. Nemá. Takže jeden za ním. Co zadáváš? OK, já jsem teda začala. Tady už taky zmlázené na zadání. Lidi, ale my máme žízeň, takže pojďte s náma, pojď. Na ten način. Že oni nám občas zakazují natáčet. Aby jsme to nenašli. Dobrý, nejsou tu ještě. Tak, tady máme vychlazené pitíčka. Tak. Napište sváně do komentářů, kdo má rád tyhle ty pití. Tady bydlí. Ale lidi, když se tak si omlouváme za ten rachot, ale utíkáme. My se jako nebojíme, ale... Dík. Počkej, teďka uděláme takový malý vlog na otevírání pitíček. Můžeš ještě to otevřít? Jo, jsem řekl, že... No, hodně. Posluch. Dávám taky napít. Vidíte? Tak, my jdeme asi na věc. Lidi, ale vážně se mluváme na ten vlog. Dotočíme tenhle vlog. Až někdy jindy, takže čau lidi. Čau. Čus. Hrus. Rusák, rusák.